Čau zaslaci, zaslačky, vítám vás dalšího dalšího videa z LCPDFR a hrajeme mentálně za Park Rangera, takže chráníme Mouth Chili a pláž, no ne pláž, krem Grapeseedu, ale spíš jako by, když vám ukážu na mapě. Takže my chráníme tu oblast, kterou vám projedu, to je Mouth Chili a pak tady Pila a tady je Mouth Joshua. A tohle to celý teda bereme, jo, tohle to celý a ještě tady tu pláž od no, od té laboratoře, takhle, takže tohle to všechno patří pod Ranger Oblast, takže, no momentálně jsem vám chtěl ukázat krásnou čtyřkolku máme na to. V momentální chvíli můžete vidět, že držím mezerník, což je brzda a vidíte, že to tam svítí, krásně vidět, kolik jedeme, úplně krásně celý to funguje, svítíme dálkový, protože než den. Výborně, úplně nádherně to funguje. No a my jsme se měli za nějaký určitý kol. Já tady ještě ukážu, jak to vypadá. Vypadá to moc pěkně. Tak a naším úkolem tady bylo zhlášený na Del Alamo Sea na adrese North Calafia Way Blank Country oblasti smrt, zabití tady bylo nalášeno, takže jdem se na to podívat. Tady ten typek nám mával. Nahlasíme, že jsme tady. Budeme se furt jmenovat a Lincoln 18. Mně se to líp pamatuje, ale při Rangeru by se nejspíš říkalo absolutně něco jiného. Já teď nevím úplně co, ale budeme zdržet furt tuhle volačku stejnou. I když byste mi klidně mohli napsat, co se říká u Rangeru, jaká je volačka. To třeba nevím, rád se přiučím. Lincoln 18, máme, jsme na 10.23 posledního kolu, to zabití na Alamo Sea. Máme fully sradu, že jsme na scéně. A nastavíme tady, že nepotřebujeme pomoc, negativní. Tak! Dobrý den, tady Park Ranger, byl tady hlášený zločinný čin, kutku tady někdo nahlásil zabití, sebo smrt, pro nás 10.44, takže by nás zajímalo, o co se tamhle jedná, tamhle vidím někoho ležet, kůrňa, takže by se asi vyžádal 10.32, počkejte. Linka 18, vidím tady ležící osobu, potřebuju na svoji 10.20, 10.52 mediky a 10.32. Dobrý den, co se tady stalo? Zastřelil někdo mého přítele? Kdy se to jako stalo? Doprčit, co se jí děláte, kolegové? Mám se tam rozjebali totálně celý sloup. Bože, mluvím tady s volajícím, tam vzadu je děťo, takže bychom to potom museli zařídit. Zajistit nějak perimetr, zavolat forenzní, ať se tady nachytají stopy a tak. Tak. Viděl jste nějakýho střelce? Viděl jsem střelce, odjížděl v modrém autě s SPZ-kou. No to jsem nestih. Nula něco. Děkujeme za vaše info. Dáme dispeči tuhle tu SPZ-ku. Výborně, že SPZ-ka byla našemu dispeči předána, jedná se o modrý dilentant. Už ho máme na GPS-ce najít, takže v pohodě. Takže momentální chvíli vás požaduji o to, abyste se trvával tady, samozřejmě tady kolegyně si to s váma se píše a my budeme pokračovat, teda ještě zajistíme stopy tady. Do prdele. Ten to dostal přímo do hlavy. Dobře, najdeme si nějaký informace o tom člověku. Asi si zavolám investigatory. Brýle. Lincoln 18, nějaká volná jednotka, investigatory. Nebo William jednotka. Ten
Tak jo, přijedou sem vám investigatři, budou to tady provádět, nebo detektivové, budu si to tady fotit, pojedu sem forenzní, kdy si to taky budou fotit a zjišťovat nějaké informace. Zůstaňte tady na místě, my jdeme hledat podezřelého. Kolegyně, zůstanete tady, prosím. No, to jsem nechtěl, no, dobré. Lenko 18, podezřelá osoba je nejspíš ozbrojená, podezřelý dostal ránu do hlavy. No, takže momentální chvíli máme info od dispeče, kde to asi je. Tak se tam jedem podívat. Až budem blízko, tak vypnu houkačky. A budeme to řešit. No výborně, to je zrovna v motorkářským tady vole parku, tak to bez svatů nebo bez ničeho tam nejedu. Linko 18, modezřá osoba se nachází v motorkářské oblasti, potřebujeme 1032, na můj 1020, Galafia Road. 10-4. Počkáme na jednotky. Už si teda radši vezmu bouchačku, protože tady může se dít cokoliv. Výborně. Počkáme ještě na svat, paní kolegyně. Dobrý den. Nemuseli jste přijet až z města, ale dobře. Jdeme se podívat do té motorkářské oblasti. Měl by se tady nacházet ten týpek, který nahlásený byl, že střílel na civilní osobu. Tak se tam jdem podívat. Dávejte si bacha, jo, jsme v motorkářské oblasti, tady je to spíš jejich teritorium, takže jdem se na to podívat. Pojďte opatrně, doběhnem. Proběhně, ale koukejte za rohy, jo, trošku i. Čistý. Tady u autobusu to vypadá čistě. Opatrně, jo, pomalu. Mám vizuál. Je tam jedna osoba, vypadá to motorkářskýho gangu The Lost. Pojďte tam pomalu. Dobrý den. Jste majitel modrýho The Lantern? Ano, jsem. Ale předchozí noc mi někdo ukradl. Vám ji někdo ukradl? No, myslím si, že bratr si to půjčil. Nemůžeme vědět, kde je, protože tohle vozidlo je hlášený na vraha. Shots fired! 10-4, copy that. Linko 18, máme tady podezřelýho, vytáhl na nás zbraň, byl spacifikován. Potřebujeme rychle 1052 na můj 1020. Puste mě, potřebuji ho identifikovat. Lékařská zpráva, ok. Takže Adam Meadowns. Dobrý den, kolegyně. Tak, co nám vypisujete? Kdy to cca bylo? Asi včas. Podezřelý to má nejspíš za sebou, dobře. Podepisujete zbraní, to my víme. Tak jo, já ještě tohle musím vyřešit.
Lenka 18, potřebuji 10.54, na mojí 10.20, podezřelá osoba vytáhla zbraň, byla zneškodněna. 10-4. Assistance required in, Stab City. Tady to je. Můžeme odejít, to bylo ještě CT cover. Bylo to dneska, to víme. Určitě jsme ti střelné plnění z pušky. Rozumíme. Tak jdeme, kolegové, pojďte. Děkuji moc za nahlášení, pak to nahlášte, když tak. Všem jednotkám, který byli u toho utily střelby, děkuji. Vraťte se zpátky na patrolu. Jako 18. 10.98 posledního místa lokace toho vozu. Dobra, to je jízda tady. Tak vypneme majáky i sirény a budeme hledat modrý auto. Přesně teda modrýho dilentanta. Ano. Lenko 18, vozidlo najito, zase já mám klasickou 10-11, budu žádat kód 5-10-32. Řidiči, vypněte motor, dejte ruce nad hlavou. Řekni, dejte ruce nad hlavu. Odhoď tu zbraň! Pozadu. Zastavit. Zvedni ruce! Zvedni ruce! A pomalu k zemi. Kolegyně, zajišťuju. Shots fire! This is 325. Takže pane, půjdete se mnou. Topněte si tady za šerifický auto. MK18, žádáme o zpomalení trafiku na US Route 1. Pohlídáte, kolego? Děkuji, hlídejte. Jdeme zajistit dopravu. Přes plugin, který se jmenuje Skin Mage, tady nastavíme range, kam až to bude dosahovat. To znamená, že chceme, aby to dosahovalo cca na dvě oboje poloviny, nebo nebudeme dále, že nemůžu porušovat řidičský tým. Dáme rychlost 20 až 15. Děláme point tady. A tady budeme dělat to, že se budou pomalu dávat do jednoho pruhu. Aby tohle tu oblast momentálně objížděli. Jestli tady budou zatáčet směrem k obchodu, nám je tak nějak jedno. My potřebujeme, aby to objížděli takhle. Tak, momentální chvíli to uděláme takhle. Zrušíme auta
tady, přede mnou. Prázdný auta hodíme do strany. A ještě tady uděláme bariéru. Takže tady dáme takhle kužele, aby věděli, že tady se něco děje. Dobrá, jsme řešili, jdem řešit suspekta. Tak, dobrý den, šéfe. Musíme se vyřešit, co se tady dopravu, bohužel, tady jakoby. Je to hodně sádlo, dlouhá doprava. Potřebujeme vaše IDčko, tak mi dejte vaše IDčko. Mars Houston. Dobře. No, takže Marci Houston, za vás obětoval kamarád, kterýho jsme museli někam převíst, jo? Já se to věděl, jaký jste v pelkní prdeli. Za další, má to na sobě vraždu, takže asi to má se vám jako víc dál řešit. Takže pane Houston, máte právo nevypovědat všechno, co použijete, použijte to proti vám, máte právo na jedný z našich nejbližších státních složek si dovolat právníka, rozumíte tomu? Momentální chvíli budete prohledán z důvodu trestné činnosti, doufám, že nemáte žádný ostrý předměty, který by mohli mýho kolegu zranit, rozumíte tomu? Výborně. Mám pro vás otázku. Abo nemám. Pojďte se mnou, hodím vás tady do toho insurgenta. Sedejte, pojedete nejspíš do Sandy Hill, tohle je to stejná, takže. Tak, ještě jdem prohledat to auto. Čekajte situaci, musíte prohledat osobu, pak musíte ho identifikovat, musíte mu. Musíte vědět co a jak, potom jdete a napíšete to všechno do toho MDTčka. Což znamená, že jdeme ještě prohledat tuhle tu věc. Tuhle z toho autíčkáře modrého. Našli jsme energeták drink, tyto tenisovou raketu, deku a hasičák, dobře. Tak to pak necháme otáhnout, jdeme se na to podívat. Takže vozidlo, já jsem se ani nenapsal, vozidlo. Napíšeme do MDTčka, nebudeme si obtěžovat dispatch. Takže vozidlo má prošlý stav pojištění a je na Adama Meadows. Ten ovšem už... Ten ovšem to není, takže jdeme se vidět na Marca Houstona. Houston je čistý jak lilie, až na to, že po tomhle už má problém v tom, že tu máme vraždu, ne prvního stupně. Držení smrtící zbraně, to sám můžeme dát. Spíral se zatčení, to se tam mohli dát. A dá si všechno normálně, já nevím, co tam dávat víc. Drog je nic, ono už tohle stojí docela dost. Tak, to by se měli. Takže Marci Houstone, mám tady už prohlášení, jo, pro vás. Takže první věc, co vám v TPZC řekli, ale řeknu vám to já jako vyšší hodnost. Držení smrtící zbraně, máte 14 000 pokutu 12 měsíců ve vězení. Máte vraždu prvního stupně 9 000 a čas ve vězení. Máte tam odporování zatčení, co se začal utíkat. Se s rukou zbraní v ruce, máte tam 3 000 a 3 lety ve vězení. Takže to je vaše osud.